poprosilo hodnocení dnešního zápasu s Argentinou. Co podle vás tam rozhodlo? Co bylo klíčového? Tak ten zápas se mě hodnotí těžko. Rozhodlo především to, že jsme ze začátku se nedostali do vedení, které se nám přímo nabízelo, protože Argentina nehrála žádný světový basket v první čtvrtině. Ve druhé čtvrtině jsme navíc přestali úplně bránit, dostávali jsme laciný koše, hráči spanikařili a myslím si, že roli nezvládli ani rozehrávači, kteří dělali veliké množství chyb a v podstatě z toho basketu našeho se ztratila jakákoliv jiskra bojovnost a v podstatě hráči zklamali od prvního do 12. hráče. Přijde mi tak trošku, že naši docela bojí se rychlých protiútoků, že mají možnost jít vlastně soupeře přečíslit a zastaví se zbytečně. Tak je to určitě daný způsobem hry rozehrávačů, který nepůjčejí mít z ruky a snaží se všechno vyřešit dlouhým driblinkem. No a samozřejmě potom nedopraví míč na nabíhající křídla nebo prostě nedostanou míč na pivotmany. Myslím si, že dneska úplně vynechali ze hry Martina Peterku a nedokázali využít situaci ve chvíli, kdy Peterka byl zdvojovaný a nenašli toho volného hráče a předržovali míč. Dá se na tohle zápase najít něco vůbec pozitivního? Já si myslím, že moc pozitivního se to najít nedá. Měli tam některý hráči záblesky, ale v celkovém hodnocení bych řekl, že to byl naprosto den blbec, který neodpovídá jak možnostem našeho týmu, tak síle Argentiny. Já si myslím, že jiný den bychom s nima byli schopni hrát naprosto vyrovnaný zápas.